Dneska vyšel update, který nám opravuje chyby ohledně smoků, lepení stickerek a pixel gapu na vertigu. Také se našly informace ohledně nových herních módů a customizaci rukavic. Smoky by nově neměly snižovat tolik FPS, lépe blokují světlo a trochu více se šíří v některých situacích. Mají taky takový hustší design, nevím jak to popsat slovy. No, prostě je to taková mlha, která by se dala krájet. A teď něco o sponzorovi. Sponsorem dnešního videa je Skinsmanky, kde můžete velmi jednoduše a rychle tradeovat své skiny. Pokud kliknete na tuto ikonku, zadáte můj kód TRIBE, tak dostanete až 5 dolarový bonus při dalším tradeu. A navíc, pokud vám pochybí peníze na trade, tak si je můžete dobít s 35% bonusem díky využití mého kódu. Skinsmonkey přijímá širokou škálu platebních metod a kdybyste neměli zrovna co tradenout, tak se můžete účastnit pravidelných divejí, které Skinsmonkey pořádají. Link je v popisku videa. Gabe Follower našel zmínky o možných nových herních modech, našel tu VIP Assassination, Escape a Danger Zone. Objevil také soubory týkající se remakeu Tuscanu pro CS2 a také našel nové animace slepic, které nyní vidíte. Dále opravili bug, kdy lepení stickerek na custom pozice nefungovalo uživatelům s AMD grafickými kartami. Inspektování skinů s custom pozicemi stickerek ze Steam Marketu by nyní mělo taky fungovat. Opravili také animaci kukry nože a animace molotovů, kdy se ukazoval efekt hoření u nohou. Dal se čekat, že bude nějaká chyba s novým nožem, ale naštěstí to byl jen vizuální efekt, který Valve opravilo až nečekaně rychle. V settings opravili problémy s nastavováním mikrofonů, kde určité mikrofony nefungovaly správně. Overload ikonu odstranili skill feedu. V minulém videu jsem si na to stěžoval, že to tam zbytečně zavazí a snižuje pozornost hráčů, takže za mě Big W. Na Vertigu opravili tady tuhle manesio pixel skulinku. Na Ancient 2 se sice našla další pixel gapa, ale to Valve snad brzo opraví. Granáty a Riot Shieldy už nejdou vybavit v menu pomocí příkazů. Toto bylo už nějaký pátek ve hře, možnost mít Triad Shield se podle mě vrátí s příchodem módu Danger Zone. Nezapomeňte se zapojit do měsíční Give, více informací naleznete v popisku. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat, já vám děkuji za slednutí a zatím, ahoj!